V rámci 60. výročí povýšení Adamova na město proběhl v pátek 24. května Den otevřených dveří. Nápad vzešel z jednání Kulturně informační komise města pod koordinací Lukáše Malého. Široká veřejnost tak dostala jedinečnou příležitost nahlédnout na řadu míst. Mezi nimi nechyběl Městský klub mládeže, kam v dopoledních hodinách míří především rodiče s dětmi na mateřské dovolené a seniori, kteří si sami jdou zahrát třeba stolní tenis, což je důkazem, že Městský klub mládeže vyhledávají nejen děti, pro které je primárně určen. Dnes máme Den otevřených dveří, tak včera nám děti už přinášely různé nápady, že bychom měli teda otevřít úplně všechno. Vzhledem k tomu, že dneska máme deštivo, tak možná to nenastane a otevřeme jenom ty jedny dveře a ty naše vchodové. Takže srdečně vítáme všechny dnes na Dnu otevřených dveří. Kromě klasických aktivit, které tady neustále máme, to znamená fotbálky, hokeje, lezeckou stěnu, dětský koutek, kulečník, Xboxy, počítače, tak dnes jsem si pro děti připravil pár her, které používáme třeba, když jsme venku, tak já osobně se moc těším, až si s dětmi zahrají dneska nervíky, možná si s něma zahrajeme i krvavé koleno, nebo třeba schovku vybíjenou a především doufám, že sem děti přijdou, když je ten den otevřených dveří, s rodiči, a že si zahrají ten hokej, fotbálek, vybíjenou a florbal právě s maminkou nebo s tatínkem. Do Dne otevřených dveří se zapojilo také městské kulturní středisko. Já jsem tak trošičku během roku zhromažďovala, jako co by lidi chtěli u nás vidět, protože ti, co sem chodí, tak samozřejmě všechno znají, ale ti, co sem nechodí, tak třeba přijdou poprvé. A říkala jsem si, abych jim kulturní středisko nějak mohla představit, že k tomu použiju ty svoje přílohy výročních zpráv, řekla bych české takové kroniky, a vlastně ty zaznamenávají vždycky celý rok, vlastně co se tady na tom kulturním středisku v knihovně historicko-vlastivědném kroužku prostě celé naší organizaci dělo. Máme tady dneska připravených 23, takže si myslím, že když někdo zavítá, tak se tady celkem zdrží, protože už dneska, když jsem to chystala, když člověk tu kroniku otevře, najednou tam vidí o 20 let mladšího souseda, kamaráda, nějakou osobnost, tak je to velice příjemná chvilka. Máme samozřejmě otevřené všechny místnosti, máme otevřenou malou výstavní síň, kde právě probíhá výstava, máme připravenou místnost na pondělní přednášku, takže vlastně lidi uvidí, jak se která místnost přeměňuje podle toho, co se tady koná. Chtěla bych samozřejmě lidi pozvat i do naší knihovny, kde je připraven zase pan knihovník, který by chtěl seznámit všechny s tím, vlastně jak ta knihovna vypadala dřív a jak vypadá dnes. Na Ptačně byla pro návštěvníky všech věkových kategorií nejvíc lákavým místem hasičská zbrojnice. Pokud se podívám zpátky za dnešním dnem, za Dnem otevřených dveří na městě Adamově, kde teda hasiči byli součástí této akce, tak myslím si, že se to povedlo. Teď teda ze začátku to počasí nám nepřálo, takže myslím si, že z toho důvodu nepřišla třeba adamovská ptačinská škola. Nicméně těch lidí se zde objevilo poměrně hodně, ani jsem to nakonec nepočítal a v podstatě myslím, že každý dostal to, co chtěl. Podívali se, kde hasiči v uvozovkách bydlí, to znamená, jaké mají zázemí pro to, aby mohli zasahovat ve městě a v okolí města, a podívali se také na to, čím zasahujeme. My jsme asi na 4 stanovištích připravili i různé sestřihy videí, fotografií, jak historických, tak současných nebo z té novější doby, takže myslím si, že i dospělí se mohli podívat na to, jak to funguje u hasičů. Návštěvníci mohli zavítat vlastně do posilovny, do zasedací místnosti, podívat se, jak si tady prostě v podstatě žijeme. Máme tady něco z historie, máme tady i moderní techniku, jako jsou nějaké hydraulické nůžky, plus tady máme třeba například, jak dopadá helma při požáru v uzavřených prostorách. Pak tady máme nějaký stativy a prostě nějaké ty věci, které běžně používáme při naší činnosti. Největší lákadlo jsou auta, že jo? Blikání, houkání, plus samozřejmě ta samotná technika. To zajímalo hlavně ty pány, dospělí, tatínky, dědečky. Je to takový novější, pro mě zajímavý. No, zajala mě ta posilovna, ty šatny, že říkali, že to bylo menší, teď je to větší. Máli vybavený. Na hasičské zbrojnici bylo možno vidět také nově nainstalovanou sošku svatého Floriána od blanenského řezbáře Vladimíra Michálka. Líbilo se zde dospělým i dětem. Mnohé to zde dobře znají. Nejvíc mě na tom zaujalo, jak ty jejich zásahy jsou zajímavé a nevím, bavilo by mě to a je to za mě zajímavý. Baví mě to tady, obdivu hlavně tak jako ty auta. Vlastně když mám tátu hasiče, tak vlastně si můžu vyzkoušet nějakou tu helmu nebo tak. Adélka se s námi podělila i osobní zkušenost, co se děje u nich doma, když tátovi přijde SMS o výjezdu.
Většinou se ho všichni ptají, vlastně co to je, jestli je to třeba autonehoda, nebo požár, nebo spadlý strom, a pak vlastně táta musí rychle běžet. Někdy se bojím a někdy zase ne. Že vlastně většinou se nebojím, protože vím, že jsou na to vlastně vycvičení. Musí umět všechno ovládat a vlastně se nesmí hlavně bát jít třeba po ten spadlej strom, aby to rozhřezali, nebo právě do toho požáru. Můj táta je vlastně hodně odvážný. Otevřeny pro veřejnost byly také budovy základní a mateřské školy Adamov, služebna městské policie se zajímavým výkladem velitele Vítězslava Červeného. Takže máme buď klasický pouta, který všichni znáte. Je to klasický kovový model, který není moc příjemný na nošení. Jo, ty máš své pouta, výborně. Ale také městský úřad. Pro návštěvníky městského úřadu čeká samozřejmě připravený kvíz, nějaké kvízové otázky. Máme verzi pro děti i pro dospělí. Dále tady máme nahlídnutí fotokroniky města, něco z historie, železnice a tak podobně. Opravdu jsme velmi a velmi překvapeni zájmem lidí. Ta kroniky se zapůjčují ze zemského archivu. Tyto máme zapůjčeny z Blanska a opravdu se zapůjčují pouze na výjimečné události. Bylo jasně vidět, že jak u těch mladších, tak u těch starších generací, oni si prostě hledali to, co je zajímá, ať z výstavby té části Adama, kde třeba žili, dodneska možná žijí, a mnoho lidí se tam hledalo i na těch fotkách. Takže skutečně o ty kroniky byl obrovský zájem. Našel jsem se tam, co by malýho, našel jsem se tam, když jsme šli do školy, když prostě jsme tak nějak jako tady poletovali po stráních, našel jsem tam svoje učitele, našel jsem tam svoje známé spolužáky. Mám z toho všeho slzičky na krajičku. No. Tohle je úplně skvělý program, co se týče dětí, a i teda musím říct, že pro nás, protože nikdy jsme nic takového nezažili tady v Adamově a určitě bychom byli i nakloněni tomu, kdyby to bylo každý třeba 5 let, dejme tomu, ale i každý rok. Já jsem rád, že se to podařilo skoordinovat do jednoho dne, protože rozdělit to do 2-3 dnů by asi nebylo už úplně atraktivní a lidi by ten čas možná neobětovali. Myslím si, že ten letošní úspěch navdává tomu, že bychom se k tomu měli v brzké době vrátit. Adamov mění svou tvář. Dříve ryze průmyslové město se stalo oblíbeným místem k bydlení. Buďme na ten náš Adamov hrdí. On za sebou má mnoho a mnoho historie a lidé, kteří se chtějí zajímat, co zde bylo a nebylo, tak mají dostatek materiálu a Adamov není to šedé město, kterým projíždí jenom ten vlak. Adamov má za sebou skutečně významnou historii. Stačí jen chtít se s ní seznámit.